Slíbit si lásku a věrnost na celý život znamená druhému říci, vím, že máš chyby. Já ji mám také. Takže to kvůli tomu nezabalíme. Ať se stane cokoliv. Jestliže upadneš, neodejdu. Naopak, zvednu tě a zůstanu. Jestliže upadnu, věřím, že ty pro mě učiníš totéž. Filipe a Teresko, jestliže objevíte, že u vašeho partnera či partnerky není něco dokonalé, pak vás mohu potěšit. Je to záměr a dovolím si říci, že dokonce i tiché boží pozvání, abyste v tom umění milovat, postoupili do další lekce. Náš vztah nebyl vždy dokonalý. Prošli jsme si těžkými časy, ale právě ty nás posílili a zblížili. Vše špatné jsme dokázali napravit a vše dobré se násobilo. Dnes tu stojím a dívám se na tebe s hrdostí a radostí, protože vidím, jak jsi šťastný. Chci ti poděkovat za to, že tu cestu k úspěchu a klidné budoucnosti jdeme společně. Vím, že život před námi má ještě mnoho výzev, ale věřím, že zvládneme, protože máme jeden druhého. And it's all-